To je levá voda, no. Teď nás vidí sluníčko, dělají se tam řasy a ty různý ty silice a takový ty sračky v teple, no. On tam je bahno. A tady to je hluboký. Já jsem to taky přepíšel a tady jsem propadl asi o metr ten klacek. No jasně. Jo, ty vole, ty spadnu já. Přivítáme mistra Fuzina Kládě. Vodovodní Kládě. To nejde, víš? On má dva klacky, ještě spadne do té vody. To bude legrace, to se musí nafilmovat. Ho, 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 ho. Oh. To dělají strašně dlouhý. Yeah. Teď už vím, proč ty lidi ty klacky zaházeli do vody. Aby tam se bude po nich si to odzkoušel. Jaký to je bez klacku. Oni nejsou blbý ty lidi. No nemají nože, neusekají si nový klacek. A dobrý. Ještě. Co? Ještě jednou. Ne, čůra, já jdu čůrat. Tak si běž, ale to, pak už půjdem, jo? Ne, nejmůžu.